Zámecká paní, Čertí a Čertice, Víly, Kouzelnice a mnoho dalších tajemných postav přivítalo děti i jejich rodiče v zámecké zahradě ve Velkých Hošticích. Je to v podstatě malá stezka odvahy, ale nazvali jsme to tajemná procházka, aby se děti nebály, protože není se čeho bát. Chlapci a holčičky plnili u jednotlivých stanovišť různé úkoly a poznávali pohádky. Máme rozděleno na malé děti a větší, a proto se menší děti vůbec nemusí bát. Větší děti budeme strašit o trošku víc, ale samozřejmě s mírou. Některé postavy byly až strašidelné, jiné byly veselé a usměvavé. Jsem strašně ráda, že máme velkou účast, co se týče organizátorů. Naštěstí spolek Furti sami má poměrně hodně členů, tak vždycky se najdou ti, kteří jsou ochotní převlet se, strávit ten čas na přípravě a hlavně věnovat se všem dětem, protože naše akce bývají poměrně oblíbené a proto je účast i dětí veliká, ale děláme to rádi. Tajemná stezka parkem do písmene splnila očekávání všech účastníků. Děti musí projít celý tajemný park, dostanou svítící náramek a postupně procházejí různými nástrahami, které v parku čekají. Úkoly jsou jednoduché, u čertu skač v pytli, u Drákuly se musí napít krve a na konci u Bílé paní dostanou sladkou odměnu. Zapálené svíčky ještě umocňovaly tajemnou atmosféru. Připraveno bylo také občerstvení. Touto akcí se organizátoři loučili s létem. Spolek Furti sami věnoval přípravám mnoho svého volného času a ve spolupráci s obcí byl výsledek perfektní jako vždy. Já jsem rád, že to tady v obci žije, že děti mají zábavu, že mají určité vyžití a i dospěláci. Super, tak je každý rok, tak to není co řešit, ne? Je to super, hlavně se dělá něco pro děti a o to jde. My jsme nadšení, že Furti sami zase udělali parádní akci pro naše děti, protože je to opravdu na profesionální úrovni a těšíme se na další akci, protože určitě bude zase perfektní a děkujeme. Celé putování končilo v tajemném zámku. V přítomnosti Bílé paní se všichni podepsali na kouzelný pergamen a dostali odměnu. Nejvíc bych chtěla poděkovat všem členům spolku Furti sami, protože ti všichni strávili hodně času, věnují tomu svůj volný čas a s velkým nadšením se věnují všem dětem. Samozřejmě by to nešlo bez finanční pomoci a to je naším velkým partnerem obec Velké Hoštice, které bych chtěla nejvíc poděkovat za finanční a organizátorskou pomoc. Malí i velcí účastníci byli velmi spokojení a nadšení. Domů se všichni rozcházeli ve výborné náladě. Z Velkých Hoštic Radana Doležilová.